O tom, jak se kdysi žilo, vypovídají nejrůznější památky lidového stavitelství, které jsou k vidění nejčastěji ve skanzenech. Jejich konečné podobě předchází podrobný výzkum etnografů. Také Olga Florianová ze Slováckého muzea nezřídka vyráží do terénu a mapuje staré zachovalé budovy i jejich vybavení. V současné době s dalšími kolegy, včetně architektky Edity Vlčkové, dokumentuje objekty v celém Zlínském kraji v rámci grantového výzkumu Ministerstva kultury. Z něho vzešlo už několik publikací. Ta dokumentace je poměrně podrobná, pečlivá a vlastně vznikne potom určitá databáze fotografií, k ní vznikají odborné popisy a ty jsou jakousi základnou pro další podrobnější bádání. Jednou z nejzajímavějších staveb je celolánická usedlost v Kněžpoli. Objekt si zachoval rysy středověkých obydlí. Délka průčelí je 30 metrů a také zahrada, ve které kdysi nechyběla sušárna ovoce a stodola, je poměrně rozsáhlá. Současné majitelky se na rozdíl od jiných vlastníků domu zbavit nechtějí. Je to rodný dům mého otce, který se zde narodil, měl dva sourozence a žil zde a měl k tomu skutečně takový vřelý vztah a my jsme to tak nějak po něm nějak převzali po tom tatínkovi. Poslední obyvatelkou byla sestra rolníka Jana Kučery, která zemřela před 10 lety. Stáří objektu se určuje těžko, datace na trámu ale odkazuje k roku 1832. Tehdy šlo patrně o jednu z přestaveb. Uspořádání objektu je takové, že vlastně po mé pravé straně začíná patrová komora, která je částečně zapuštěná do terénu, pod ní ještě se nachází kvelbený sklep. I ta komora je zachována v podstatě s původním zařízením, s mučnicema, s hambálkama. Zachovala se rohová lavice, zachovaly se svaté obrázky, zachovaly se skříně. Úžasné jsou třeba ty dveře a i ostění, jak se lidově říká, futra v domu, které mají secesní výzdobu. Zub často se dostavení zakusuje čím dál bolestivěji. Aby se tento doklad doby zachoval, spolupracují majitelky s obcí. Vyjednávají rekonstrukci a další využití lidové stavby. O jejich původních majitelích a dalších zajímavostech se zájemci můžou dočíst ve sborníku Slovácko, který bude brzy k dostání ve Slováckém muzeu. Jestli se usedlost nepodaří zachránit, její části se objeví ve skanzenu Rochus. Své nové poznatky totiž etnografové zúročí právě tady.